strana 36 cvičení 1 přečteme si zadání překreslete na průhledný papír a vyřešte pomocí kružítka porovnejte vzdálenosti mezi jednotlivými vrcholy a rozhodněte které dva vrcholy jsou od sebe nejvíce vzdáleny a které dva vrcholy mají mezi sebou nejmenší vzdálenost tak a teď jsem pochopil proč překreslete na průhledný papír, protože pomocí kružítka a když bychom pracovali s učebnicí, tak bychom rozpíchali učebnici a to je škoda, takže si vezmete průhledný papír, přiležíte ho na učebnici, na tuhle mapu, podržíte tak, aby se to nehnulo, aby se ty vzdálenosti nezměnily, přenesete ty body, čili tam, kde uvidíte ty tečky, kde budou prosvítat přes průhledný papír, tam si na nich uděláte svoje tečky, odložíte a budeme pracovat. Tak, no a co máme dělat? Teď jsem to zapomněl. Jo, mezi sebou nejvíce vzdálený a taky nejmenší vzdálenost. Nejméně vzdálený. Tak, ale já začnu od, te, od těch kratších vzdáleností. Prohlédnu si to. No a já tohle je krátká vzdálenost tady a tady a teďka která tohle už je takhle tohle je dlouhý to je daleko tady tady si nejsem jistý takže beru si kružítko co udělám jednu tu vzdálenost si vezmu odhaduji že tohle by mohlo být ta nej, mohla být ta nejmenší vzdálenost nejkratší takže do poustevníku jsem píchnul hrotem tuhu jsem přiložil na orlý vrch a teďka nesmím hnout kružítkem a přenáším. Zapíchl jsem do orlího vrchu, tady si narysuji kousíček, no a nedosáhl jsem na javorník, takže tato vzdálenost, poustevník, orlý vrch je kratší. A ještě to tady zkusím s tím bělákem. Stále nesmím hnout tím kružítkem těma Tak a tady to také nedosáhlo. Takže, co mohu říct? No, čili odhadnul jsem, že vzdálenost poustevníku a orlího vrchu je ta nejkratší. To je tohleto. A teď to nejdelší. No, tak samozřejmě to. Bělák a pískový vrch a lískovec a pískový vrch, to jsou dva kandidáti na měření. Tak který má větší vzdálenost. Tak to roz... No a neroztáhneme. Tak a to se vám klidně může taky stát. Protože vaše kružítko bude krátké a neroztáhnete ho tak, abyste zapíchli a ještě tady se dotkli tím hrotem druhým. No, no. komu to vyjde, tomu to vyjde, no a komu ne, tak si nějakou musíme pomoct, že jo? Tak si pomůžeme co? Pomůžeme si pravítkem. Já mám takové kouzelné pravítko, které se dá takhle roztahovat. No a vy si můžete vzít normální. Já tady mám po deseti, takže to asi bude spíš měřítko, které bude v milimetrech. A teďka takhle horu ještě můžu jeden milimetr poposkočit. Tak, 124 mm. Dobře, a teďka to přenesu z lískovce. A ne, tady to nedosáhne. Čili tady bych musel přidat nějaké milimetříky. 127. Takže, když se musel přidat, to znamená, že Lískovec je nejvíce vzdálen s pískovcovým vrchem. Tady, když poměříme všechny ty vzdálenosti odhady. Máme pravdu? Tak. Lískovec a Pískovcový vrch nejvíce vzdálený, ano, nejméně vzdálený Poustevník a Orlý vrch, tak k tomu jsme také došli. Tady jsme si pomohli pravítkem, ale i tím kružítkem jsme porovnávali vzdálenosti jednotlivých vrchů. Myslím, že to byl hezký úkol a můžete třeba i na mapě vašeho okolí pomocí kružítka porovnávat vzdálenosti jednotlivých vrcholů.